Vítáme vás na začátku nového týdne u novinkového souhrnu a společně s Jirkou jsme opět přechystali. Spoustu věcí. Zjistili jsme dneska, když jsme sestavovali ty novinky, že jsme od posledních novinek, vzhledem k tomu, že ty páteční neproběhly, vydali asi 25 článků, z čehož takových nějakých 16-17 bylo použitelných. Z toho jsme prostě vybrali, co pro vás budeme mít. Budeme se ještě krátce bavit o asasinských Valhalla, ale dojde taky třeba na další část příběhu o únicích z The Last of Us 2. Máme tady třeba i informace o Summer Game Festu, český hře Hrod a třeba o možných odkladech her na Xbox Series X. Začneme přesně tam, kde jsme ve čtvrtek skončili a sice u nové hry ze série Assassin's Creed pod titulem Valhalla, protože od toho čtvrtečního oznámení, respektive oficiálního představení a premiéry toho prvního traileru, mm -hmm. který je samozřejmě CGI, není to ještě in-engine záležitost, jsme se dočkali celý plejády nových informací, kterou my jsme roztříštili do nejrůznějších článků, které vycházely o tom uplynulým prodlouženým víkendu a pochopitelně nemůžeme vás ani v novinkovém souhrnu ochudit o výtah toho nejdůležitějšího. Jednou z nejzásadnějších zpráv minimálně z pohledu českých a slovenských fanoušků je informace, že hra nebude ofic obsahovat oficiální český překlad, oficiální českou lokalizaci. Pokud jste se na titulky spoléhali, tak je to určitě něco, co budete velmi postrádat. Jako první přinesl tuto informaci Michal Burian z magazínu Indian. Následně jsme ji ověřili a potvrdili i my u českého distributora, kterým je společnost Conquest respektive jejího zástupce, kterým je Lukáš Hruška, který s médiama komunikuje. Pokud jde o další tituly od Ubisoftu, protože že se tady spekuluje právě i na základě toho Michalova článku o tom, že potenciálně ztráta lokalizace, ztráta překladu hrozí i dalším hrám v budoucnu od Ubisoftu, hmm. takovým titulům, u nímž se s tím překladem počítalo, buď prostě protože Ubisoft v minulých letech velmi aktivně český překlady podporoval, anebo na základě toho, že se jedná o pokračování nějakých zavedených sérií, namátkou třeba Watch Dogs, Jasně. tak v tomhle případě se mluví o tom, že asi nebude jedinou hrou, nicméně Lukáš Hruška zatím podrobnosti o těch dalších hrách nemá, tudíž bych ještě neházel úplně definitivně Flintu do žita, i když ta situace třeba teďka nevypadá úplně hmm. šťastně, tak je možný, že nebude, nebo že, že, že Assassin je třeba určitou výjimkou, nebo že to neznamená, že Ubisoft zanevřel na český lokalizace úplně. Na druhé straně fanoušci se s touhletou zprávou úplně nechtějí smířit a založili na webu change.org petici. Připojilo se k ní už třeba půl tisíce signaka, signatářů. Ti už apelují fane. na Ubisoft, aby oficiální českou lokalizaci do Valhaly zařadil. Tohle téma se řeší i na oficiálním Ubisoftím fóru, pochopitelně v angličtině na celý celé řadě jako míst a diskuzí hmm. a komentářů, včetně našeho webu. Pokud hrajete na PC, máte naději, že tenhle příběh pro vás dopadne dobře i v případě, že by Ubisoft nezměnil názor, pokud tuhle tu naději pořád žhavíte, protože se objevila skupina nadšenců, šikovných překladatelů z řad komunity, kteří už dříve přinesli překlad do her Assassin's Creed Rogue nebo do remástru třetího Assassina mm -hmm. a ti slíbili, že pokud to bude v jejich silách a pokud to bude technicky možný, tak se pokusí přinést i překlad Valhaly, což je, myslím, od nich velmi pěkné. Na Stranu, teda, to bude velký počin, protože třeba v porovnání Nepochybně. s tím rougem nebo s hrama, který přeložili předtím, tak tohle bude asi hodně velká hra, a teda, jako Hele, všechna čest lidem, kteří se vůbec o takovýhle věci pustí. Ka Každopádně, my samozřejmě neznáme přesný rozsah té hry, ale nemáme jasně. důvod pochybovat o tom, že to bude minimálně srovnatelný s Odyssey jako nebo Odyssey Origins, říc. což byly obrovské hry. Možná dokonce ještě větší nejde přece jenom jenom o ty dialogy, o pár popisů někde menu, ne. ale jsou to ty stohy textů v nejrůznějších databázích a, a tak dále. Já už jsem tady zmiňoval to první video, což byl teda CGI trailer. Na to konto se objevila řada otázek, kdy teda konečně hru uvidíme v engineu. A tu odpověď už známe, objeví se asi. Assassin's Valhalla ve čtvrtek v rámci vysílání Inside Xbox, který u našeho středoevropského času začne v 17 hodin. My se tady zatím se s Deňkem bavíme o tom, že bychom možná tentokrát tu záležitost streamovali. Definitivní rozhodnutí ještě nepadlo a uvidíme, jak to bude v našich silách. Každopádně tenhle ten stream nebude ukazovat jenom Assassina, bude obecně zaměřený na third party hry určený pro Xbox Series X. Na nich nepracují, z termínu toho, to, toho, toho, termínu toho logicky vyplývá, přímo first party studia nebo studia spadající pod Microsoft. Microsoft chce svý tituly, ty svý exkluzivity ukázat e, někdy v létě. No, pokud se bavíme o Xboxu, tak tady mám hned další zprávu, která s tím souvisí a ta se týká služby Smart Delivery, což je služba, kterou Microsoft před časem představil a která ti umožňuje koupit si ten stejný titul pro Xbox One a dostat zdarma upgrade pro ten budoucí Xbox One no a pro Xbox Series X. No a teďka už víme s jistotou, že Valhalla bude tuhle tu službu podporovat podobně jako Cyberpunk 2077, to znamená, když si ho koupíš teďka na Vanko a konzoli novou od Microsoftu koupíš až časem, tak se můžeš těšit na to, že tu hru už budeš mít za tu Jednu cenu. K dispozici u titulu od Microsoftu je, se jedná o samozřejmost, ale pozor u her na kterých pracují jiní výváři mm. a jiný vydavatel, to samozřejmě moc není. Je to dobrovolná záležitost, volitelná, takže je potěšující, že Ubisoft se rozhodl tenhle ten program podporovat. Zatím čekáme vůbec na nějakou informaci od Sony. Ne zda bude Valhalla podporovat něco podobného na PlayStation, ale zda vůbec PlayStation 5 nějakou podobnou funkci, nějaký cross-buy systém nabídne. Momentálně bychom o tom ohli, mohli maximálně spekulovat. No a poslední zastávka u Microsoftu a Xboxu, ta se týká rozlišení. Konkrétně ta verze pro Series X Valhaly by měla podporovat rozlišení. 4K a HDR, co se týká dalších platform, tak nevíme, fanoušci doufají, spekulují o 60 snímcích za sekundu, ale nic oficiálního, jak jsem říkal, momentálně není k dispozici. No a v té druhé polovině těch novinek tam se budu věnovat víc hře samotné a ne těmto těm technickým věcem. Takže jsme se jako příklad dozvěděli, že protagonista Eivor, že nejenže může být muž i ženou, Jasně, ale že oběti o pohlaví budou tentokrát kanonický, což jim. v minulosti nebylo. Tudle tu informaci vypustil do světa na Twitteru narrative director Derby McDavid, který zatím nechce prozradit, jak toho autoři dosáhli, ale pochopíme to, až si hru zahrajeme. Údajně na to navázaný nějaký spoiler, uvidíme, jak se s touhletou možností, respektive s touhletou vlastností hry mm -hmm. popasuje, popasuje, román, protože ten třeba v případě tý předchozí hry akcentoval jenom to jedno pohlaví. myslím, že to u Odyssey byla Cassandra, ale můžu se mílit, nechytejte mě nutně za slovo, každopádně ten román vždycky mm -hmm. pracoval s tím jedním pohlavím, pochopitelně uvidíme, jak to tady bude vyřešený. K dispozici budeme mít tak, jak v předchozích hrách e, ptačího společníka. Tentokrát jim bude krkavec, budeme ho používat pro průzkum terénu. A výváři slibují, že nás budou ještě aktivně odměňovat za naší zvědavost, proto ten svět bude maximálně atraktivní, má být zajímavý. Konec konců má to zapadat i do toho tématu. Někdo si spojuje vikingy podle vývářů, jenom s tím, že jsou to válečníci, podle nich jsou to i průzkumníci, objevitelé, tudíž ten proskoumávání toho světa má být něco, co přirozeně mm -hmm. do toho tématu zapadne. Creative Director Ashraf Ismail zase slíbil. E, méně tradičního levelování místo toho bude se ten souboj spíš orientovat na zbraně a skrytou. jsme tady na konce minulého týdne, jasně. v těch následujících rozhovorech to trošku rozved, levly by nás neměli tak omezovat, čistě teoreticky je možné, že se budeme už na začátku hry moci vypravit kamkoliv, aniž by jsme, nebo ten region nám dával tak jasně na vědomí, že tam nemáme co dělat tou, tou nebezpečností, nepřátelé by teoreticky nemuseli levelovat s hrdinou, tak jako to bylo v pod v původně, než to výváři se rozhodli upravit, takže hráči sami si mohli rozhodnout, jestli to chtějí takhle používat, či nikoli. Velmi důležitou roli má hrát ta stavba a zpráva té tvý osady soukromí, to jsme už taky nakousli. Uvidíme, jak se to bude lišit od těch renovací v minulých dílech, ale výváři nám prozradili, že to budeme činit klíčový rozhodnutí. Konkrétně lead producer Julien Lafleur řekl, že to podle něj úplně změnilo ten styl hry, protože dřív fanouškům chyběla motivace vrátit se zpátky do toho rodného kraje, proskoumávali vlastně fanoušci podle něj a dle autorů obecně jedno teritorium za druhým, aniž by měli motivaci se vrátit. Teďka se skutečně do toho domova mm. budeme vracet pravidelně. Další zajímavý bod, ten se týká vlastně těch prvních náznaků toho, co by měla být valhala, nebo mohla být valhala, nebo kam by nás vůbec mohl vzít uh, další díl série Assassin's Creed. Určitě si vzpomenete, že za jeden z prvních nepřímých důkazů toho vikingského tématu byl považovaný plakát, který se objevil loni ve hře Division 2. Uh, jak se ukázalo, ten plakát, ovšem vůbec nesouvisel s Valhalou a jednalo se o čirou náhodu. Prohlásil to ten už dneska jednou zmiňovaný narrative director Darby McDavid, který řekl, že ten plakát, na kterém byl viking, držící něco, co připomínalo jablko ráje, nebo ten úlomek ráje s nápisem Valhala, to je něco, co se vůbec netýká jejich hry. Připomněl, že na Division 2 se dělalo švédský studio Massive Entertainment. Nevěděli údajně o tom, co se dělá v Montrealu. Tomu můžeme věřit, nemusíme. To se okay, mi skoro nechce věřit, ale dejme tomu. A zřejmě podle jeho slov chtěli od, udělat sami nějaký odkaz na vlastní kulturu, vlastní historii, myslím tím těch skandinávských zemí nebo toho skandinávského regionu. Navíc říká, že v té době se Valhala nejspíš ještě ani nemenovala Valhala, protože pracovali s nejrůznějšíma kódovými uh, označeníma. A pokud mu náhodou nevěříme, máme prej počkat, až si hru zahrajeme a uvidíme, že ten motiv toho plakátu jako nemá opravdu hmm. podle něj nic společného s tou hrou, s jejím pojetím a tak dál. Zde tady mám pocit Nakusoval už ve čtvrtek, že se Ubisoft nebojí srovnání s God of War. Psali jsme o tom každopádně na webu. Mm -hmm. Ne, to je vlastně téma, kterým se zde možná teprve dostane. To... Pardon, už jsem se... už já jsem sebal. si špatně udělal poznámku. To Té je téma, který zde teprve rozpracuje nebo vám povypráví. Zase to vyplývá z s... prohlášení Darbyho McDevita. Přesně. On tam zmínil, že oni se toho srovnání nebojí s God of War, protože většina her se podle nich inspiruje spíš tou mytologií, zatímco oni berou spíš tu historickou látku, ale já tady mluvím o tom z toho důvodu, že reagoval pro změnu na tohle prohlášení Cory Barlock, hlavní autor no. posledního dílu God of War, který taky nevidí podle svých slov žádný důvod k obavám, těší se, až si hru hmm. zahraje a říká, že si myslí, že je pochopitelně prostor pro různé příběhy a různé interpretace. Podobně jako v posledním dílu, ani v té novince nemá chybět romantika, dočkáme se nebo můžeme narazit na spoustu potenciálních partnerů po celé mapě, vztah můžeme navázat i s osobou stejného pohla. A jenom do, připomenu, že v Odyssey jsme v tomto smyslu měli opravdu velkou volnost, kterou pak až v závěrem nalušilo jedno z DLC, který hráče nutilo, podle jejich slov, oženit se a mít dítě, za což se Ubisoft nakonec od, omluvil, že tím trochu porušil hmm. ten systém a dokonce ten, to DLCčko v tom smyslu i upraval. Některé vztahy byly navázané i na určitý questy, podobně jako třeba v Mass Effectu, tak doufejme, že to se bude opakovat a že tyhle ty věci budou hrát ještě zajímavější roli. No a úplným závěrem poslední zmínka, ta taky pochází od Creative Directora uh, a Šrafa Ismaila, který slíbil, že kromě toho levelování omezí i nutnost grindovat, uh, hráči budou moci podle něj konzumovat ten obsah svobodněji, tak jak chtějí svým tempem, klidně se budou moci zaměřit třeba jenom na příběh nebo na ty mnou zmíněné vztahy a nebude odvádět pozornost podle Ismaila uh, fanoušků něco, co třeba sami dělat nechtějí, pokud hmm. v minulých dílech, a to, jestli je pravda, jestli se ozývalo, měli pocit, že někdy byli prostě odvedení od té hlavní linky, nebo jako byli skutečně nucený dělat něco, co třeba nebylo v jejich zájmu, ale v zájmu toho vylevelovat tu postavu a tak dále. Nemá smysl zabíhat do podrobností. No, vzhledem k tomu, že teda povídání, Jirky, bylo více čerpávající, než jsem doufal. No, omlouvám se. Ne, no, ani, ani jsem to tak neplánoval. Jirka Valhalou samozřejmě, že psal o tom po celým víkendu. Tak jediný co, tak já jenom se vrátím krátce k tomu, co jsi tady říkal, a to, že ať už Ashraf Ismail, anebo Darby McDavid, tedy autoři této hry, v prvním případě tedy Creative Director, a v druhém případě ten Narrative Director, jak už jste tady říkal, tak ano, oba ve svých rozhovorech, který se tak jako prolínají tím herním spektrem, nebo spektrem herních médií, Mluvili o tom, že ta spojitost God of War, která hráče asi napadne v momentě, kdy si vzpomenou na hru od Sony a vidějí teďka nějaký trailer, případně historické zasazení nového Assassin's Creed, že opravdu není na místě, že to je něco, co není možno porovnávat, protože God of War je fantazi záležitostí, kde se ty bohové takhle jako zosobňují, nějakým způsobem tam hrajou roli v rámci celého toho příběhu. Tady budou, jak už jsme říkali třeba i ve čtvrtek v tom videu, tvořit určitou symbolickou rovinu a hlavně, a co je podstatný, a to už to i řekl, tak skutečně ta hra bude stát na nějakým historickým základu a bude se snažit interpretovat ty božstva i zpětně právě z nějakého historického pohledu nebo z nějaké perspektivy. Takže v tomhle ohledu by prostě nemělo jít o něco vysloveně fantaskního, ale skutečně jako spíš dejme tomu jako realisticky popsaného něco, co, co, mohli v té době vikingové, vikingové pocitovat. Co se týče vikingů jako tématu, tak oba tito mužové, kteří o této hře teď mluvili v posledních dnech, tak se shodují, že jsou velkými fanoušky tohohle tématu. Je to samozřejmě něco, co jako zaznívá, řekl bych z pravidla, vždycky, když se začne mluvit o nějaký nový hře nebo když se odhalí téma nějaký nový hry, tak vždycky někdo z těch hlavních vývojářů je toho fanoušek. Ono to dává smysl, vlastně ani nemám důvod tím nevěřit, tvrdě dokonce, že uh, jsou fanoušky už od dětství, uh, konkrétně Ashraf Ismail říkal, že už někdy od 10-12 let četl spoustu knih o vikinzích, moc se mu to líbilo, já jsem teda taky čet knihu o vikinzích, ale nevím, jestli podle vikinga Vika uh, takový jako spíš pohádkový knížky by se jako měla nějaká taková vikinská hra vzniknout, každopádně uh, shodou se na tom, že teda skutečně je to něco, co, uh, co, mají rádi, no a jenom tady ještě řeknu, že tihle dva pánové, včetně Ubisoftu Montreal jako takovýho, pracovali na Origins, pracovali na Black Flagu, to jsou tituly, který rezonují v tom jejich portfoliu a říkají, že se hodně naučili z toho, co v těchto z těch hrách ze sebe promítli, ale že opravdu tady pokračují dál, že je to Assassin's Creed nový generace a že se hráči mají opravdu těšit na velice netradiční způsob dávkování toho příběhu, že je to něco, co je netypický pro Assassin's Creed, ale hry obecně, nebo netypický spíš, netradiční a že je to nějaká inovace, že to mm -hmm. zkrátka uvidíme až v momentě, kdy to budeme hrát, ale že je to něco, co tady ještě nebylo a znova vlastně potvrdili, že nezapomínají i na tu linku ze současnosti, která tedy pokračuje v tom, co už bylo uvedeno v Origins i v Odyssey a že i v tomhle hodle logicky pokračovat a přinést hráčům zase nějaký nový uh, netušený zvraty a netušený momenty. Ale asi bych se už jenom opakoval, protože, jak říkám, víceméně si poj pojmul všechno, co momentálně o Assassin's Creed víme, valhale a těšíme se společně s Jirkou na ten čtvrtek, kdy uvidíme tedy ten gameplay a určitě v tu chvíli se začnou rozebírat další a další věci. Určitě taky mrkněte na to naše čtvrteční video, bez ohledu na to, že bylo složený z prvních informací, tak jsou tam hezky utříděný a dají vám docela pěknou perspektivu, pokud jste třeba něco ještě přehlídli. Já nakousnu teďka další téma a zde někdo za mě zase vyřídí a utne to a, a dokončí celý tenhle ten příběh, protože během těch uplynulých dní znova přišli na přetřes ty úniky ze hry The Last of Us Part 2, na který jsme tady upozorňovali před pár dny a společnost Sony Informovala ústy svého mluvčího, že už ví, kdo ta videa líknul. A navzdory tomu, že se spekulovalo o tom, že tím vyníkem může být nějaký zhrzený zaměstnanec, nějaký údajný uh, pracovník Studia Naughty Dog, nebo nějaký zaměstnanec Sony, který měl být ve sporu s tím studiem, tak uh, tuhle tu informaci uh, Sony popřela a nemá to tak být. Hmm. Uh, nemá to tak být, je uh, konec nějakého oficiálního víkendového zpravodajství, uh, který je přinesl například uh, Web Games Industry, ano. Uh, kde tedy Zaznělo, že opravdu Sony už zná jméno těch pachatelů, mluvili v množným číslem. Jo, má to být nějaký neupřesněný počet ano. jednotlivců, ale nechtěli k tomu dát žádný další informace z kvůli Přesně. tomu, že probíhá pořád to vyšetřování. Přesně tak, a umím si představit, že opravdu k tomu vyšetřování dojde a že se třeba i časem ta jména dozvíme. Nicméně, tenhle příběh pokračuje dál. Do parády si tuhle kauzu vzali redaktoři Kotaku, ale mluví o ní i Jason Schreier, teď už tedy bývalý mm -hmm. redaktor Kotaku, aktuálně redaktor na volné noze. Směřující kam si do Bloombergu a mluví oni taky insider s předtívkou Pixel Buds, který už toho 27. dubna, kdy všechny ty videa a nějaký ty informace o Us dva unikly, tak on to komentuje od té doby a už toho 27. říkal, že to není práce zrzeného bývalého zaměstnance, Dogu a že za tím stojí někdo jiný. Mimochodem, než budeš pokračovat dál, tak já bych do toho jenom vstoupil s tím, že teď se hodně řeší, kde se vlastně tato zpráva původně vzala není nepotvrzená. Kdo to vlastně inicioval, jestli to byl nějaký zlej záměr, a nebo jestli jde o jenom nějaký nedorozumění, nebo jestli na počátku stál třeba i ten spekulovaný Crunch, o němž kromě mm -hmm. jiného psal taky magazín Kotaku, právě no. ještě Jason Schreer, kdy se řešila ta pracovní kultura Jasně. a to nasazení uvnitř týmu, a možná tato ta samotná domněnka, že tam někdo v uvozovkách trpěl, jo. nebo že se domníval, že trpěl tím teka, ten crunch, ale domněnka někoho z hráčů, hmm. že tohle stálo na počátku, to možná dalo do pohybu, aniž by se dneska povedlo to vlastně, vlastně do toho zdroje. Ale na to už jsme upozorňovali mimochodem v tom našem původním článku, kdy jsme mluvili o tomhle tom údajném zaměstnanci, že nejde vyzdrojovat, odkud ta zpráva pochází, to je jenom pro úplnost. Přesně tak. No a pokud tedy chcete slyšet, jak k tomu asi došlo, nebo jak to popisuje Pixelbat, tak on skutečně na svým Nabídnul dost vyčerpávající sérii těch tweetů. Věřit tomu můžeme i nemusíme, je to pořád něco, co je spekulace nebo co není oficiálně potvrzeno. Nicméně, tak, jak to popisuje, tak to vlastně vypadá jako v takových těch realistických filmech, že pravda bývá vlastně docela nudná mm -hmm. a nemusí být nutně vždycky obestřená nějakou takovou šťavnatou historkou o zhrzeným zaměstnanci. Mm -hmm. Pixelbats říká, že už od ledna letošního roku nějaká nejmenovaná hackerská skupina, zjistila, jakým způsobem Naughty Dog ukládá svoje data o svých hrách, o svých bývalých i aktuálních hrách a zjistili, jak se k ním můžou dostat. V první řadě tady hraje roli, nebo hrajou tady roli na Amazon, Amazon, Web Service, který údajně ten Naughty Dog má využívat. Pak jsou tady starší tituly, jako třeba Uncharted 3 ale i Last of 1, který měli někdy v historii své existence obdržet jakýsi finální patch, v rámci kterého se Malinko modifikoval zdrojový kód té hry, tak jak to u pečů mm. bývá samozřejmě, něco se opravilo, ale hlavně v těle z těch pečích měl být nějaký klíč zašifrovaný, který ti umožní vlíst na těch Amazon Web Services serverech, ti umožní vlíst do nějaké konkrétní složky týkající se té tý konkrétní hry, pokud znáš. IDčko té složky. V kombinaci tedy s tím klíčem a s tím IDčkem, jsi na serveru, jsi nějaký nějaký adresářové struktuře a ty hekři už údajně v tom lednu to začaly probírat. Jako první mělo podle pixelbace padnout, když to řeknu takhle, Uncharted 3, uh, protože ty hekři dumpnuli tu hru, tu originální hru, uh, s tím posledním pečem, získali ten klíč, dostali se do těch složek a zjistili, že kromě té samotné hry, nějakých uh, informací o multiplayeru a tak dále, tak uh, jsou tam nějaký data mm -hmm. takže už tady možná začal na povrch uh, vylejzat takový ten pracovní nepořádek, možná, a lidi, kteří k tomu oficiálně mají mít přístup, ten server používali, jak se jim to zrovna hodilo. No a vzhledem k tomu, že ve složkách Uncharted 3 našli věci o Last of Us 1, tak si řekli, ty, kdyby se vám podařilo dostat se do složky Last of Us 1, tam 100% narazíme na něco, co se týká Last of Us 2. No a vzhledem k tomu, že ty úniky přešly, tak uh, Pixelbaz říká, že si jim to podařilo, mm -hmm. že skutečně teda získali ten klíč, získali to ID uh, té hry Last of Us 1 a tam měli I need Data týkající se Lastovac 2. Sám Pixelback říká, že není schopný v tuhle chvíli potvrdit, bez na to, že se uh, baví uh, s tou hackerskou skupinou nebo že ví, kdo to je, tak není schopný potvrdit, co přesně a v jakém objemu tam našli. On říká, že to rozpětí uh, dat mohlo být někde mezi jedním až třema terabajtama, uh, bezpečně přiví o nějakým 1,5 terabajtu, jednom terabajtu dat, který teda měli ty hackři získat. A... Otázka je, kolik toho má nějaký reální využití. Přesně. přesně. představovat nutně hned jedno videí nebo gameplayu. Přesně. A to je taky důležitý. On říká, to je hned další doplňující informace, že není schopný říct, jestli teda jako dostali build, uh, mm -hmm. měli k dispozici nějaký build, anebo jestli tam byly nějaký konkrétní už natočený vývojářem a videa, jo, jo, jo. který oni pak zveřejnili. Ale říká, že bez hledu na to, co to bylo, tak si pořád myslí, že to je od nich, že to opravdu pochází z tohohle úniku. a rozhodně uh, říká, že není problém to totiž je námitka ze strany různých lidí, kteří to pak zpětně komentovali, mm -hmm. tak není problém, aby si tato hackerská skupina získala přístup k devkitu, na kterým by ten build bylo možný spustit a natočit ho. Protože Aha. někdo říkal, hele, kdyby tam byl build, tak by to ani nezahráli, protože nemají devkit. Ale Jasně. on říká, hele, to není problém. Jo? To, je, to jsou jeho slova, Pixelbace. Já jsem chvilku ještě ch, jako věnoval čas tomu, aby jsem zkoumal, kdo je Pixelbac. Je to docela mm -hmm. důležitá osoba, ale. No, země, on, že nám komunikuje tu celou Přesně. On neříká své jméno nikde, neřekl ho ani lidem uh, na Kotaku, který ho kontaktuje ale má ve svém uh, nějakým uh, takovým tom bio nebo takovým prostě takovým tom medailonku na Twitteru napsáno, že kdyby někdo scháněl testry v oblasti Los Angeles, ať se mu ozve a on mu pošle prostě nějakou nabídku. Jo? Takže asi je to třeba člověk, který má nějakou agenturu a pronajímá, nebo pronajímá, prostě uh, dává k dispozici uh, nějaký testy, nějakým A není to zřejmě jenom nějaký hráč, to prostě je někdo od fochu, Přesně, teda. přesně. Takže uh, asi prostě ví, co říká, pokud by tedy ten devkit bylo možný získat. Uh, Tohle to, tedy získání těch dat ohledně Lástova z dvojky, mělo tedy přijít někdy na přelomu března a dubna, uh, ten únik byl toho 27. Uh, proč to takhle se mělo stát, uh, říká Pixelbac jednoduše uh, v těch Videích je vidět, že je to build ze začátku dubna, že tam je někde znázorněný. Já jsem ty videa nesledoval, neviděl, takže tohle potvrdit nemůžu, ale to on prostě říká. No a uh, taky říká, že uh, ti lidi, kteří to pustili ven, nutně nemusí být ty lidi, kteří na to přišli. Mm -hmm. uh, a to je vlastně taky docela důležité. Jo, to jo, jo, to je zajímavé. On totiž říká, že ta skupina hackerů, uh, která se postarala o ten první průlom s tím mm -hmm. Uncharted a následně teda Zlástova Lástová že jsou to spíš nadšenci. Jako, ony, že mají nějaký vlastní morální kodex, když to Přesně, přešenám. on ony označuje jako za lidi, kteří samozřejmě rádi odhalují nějaké tajné věci, ale že to jsou velký fanoušci Naughty velký fanoušci jejich her. A on si myslí, že i jako pod hrozbou určitého nějakého právního sporu nebo soudu obecně, že by si nelajsli to pustit ven. A že by jim asi teda nechtěli ani ublížit, když říká, že jsou to fanoušci, protože tady to fanouško si jde trošku ano. v rozporu prostě s tím, že víš, že ta firma prostě bude mít na základě toho nějaký problém. Sto uh, Takže on říká, že uh, možná mohlo dojít k tomu, že někdo z členů té skupiny hmm. jako jednotlivec v úvozovkách selhal v tomhle tom hmm. a uh, dal to ven. A nebo prostě někomu poskytl ty informace, jak se k tomu dostat, a ten někdo další to pustil ven. Uh, co se týče těchto těch informací, ještě jednou říkám, není to nic oficiálního, není to nic potvrzeného. Pixelbats to nicméně podává docela věrohodně. A tady přichází ke slovu jednak kotaku, který teda tyhle informace sdílejí a taku považujem za dost důvěryhodný zdroj informací, takže už tohle samo o sobě dává určitou váhu tomu, co ten Pixelbac říká, ale co je asi nejdůležitějšího uh, pořád na té rovině těch neoficiálních informací je to, že tyhle informace potvrzují. Jason Schreier, říká, že mluvil se dvouma lidma, kteří mají být uh, jako obeznámení s tím, jak k tomu úniku došlo. Mm. Nezmiňuje opět, o koho se jedná, to je samozřejmě u Schreiera jen. jasný, ale můžeme mu věřit. A říká, že teda uh, skutečně uh, to byla práce hackerů nikoliv nějakého zrzeného uh, bývalého zaměstnance. A lidi, kteří tomu nevěří, a takový tady jsou a mají na to právo nevěřit, tak samozřejmě tohle píšou Schreierovi a píšou mu hele, tohle to je prostě demic control. Co tady tady děláš ty, co tady dělá Noty co tady dělá sony, chtějí to uklidit pod koberec, jo, takhle se to určitě nestalo. A Jason na to odpovídá docela jako dobře mm -hmm. a myslím si, že vlastně tak trochu se vracíme k tomu, co ty si říkal, že vlastně ty jeho reporty o té docela špatný pracovní nějaký morálce nebo, uh, nebo způsobu práce v Naughty Dog se jako vrací a, on, a on, to, on to komentuje, já ho budu citovat, uh, na uh, dotaz nebo spíš na nějakou takovou jako kritiku jednoho z těch svých fanoušků nebo, nebo sledovatelů na tom Twitteru, říká Rozumíš, že teď mluví s reportérem, který publikoval investigativní článek o praktikách přesčasů hmm. v NotiDoc před méně než dvěma měsíci? Jinými slovy, neměl by důvod jako hrát na jiných. To přesně říká. Chápu, že je v dnešní době populární znevažovat důvěryhodnost médií, ale proč bych já vůbec chtěl za někoho uklízet cizí nepořádek? Hmm. Jo? Takže uh, v zásadě chci říct, že i když uh, tedy byl ten, kdo se do NotiDoc opřel, kdo je kritizoval, kdo na ně asi vytáh nějakou špínu, hmm. když. To řeknu, takhle, hmm. tak jako není zase v jeho zájmu zcela bez nějakých podložených informací hmm. do noty doku kopat. Pokud to není pravda, pokud, pokud to, to s tím ne... nesouvisí. Tak přesně. Čili uh, opravdu jako. Najít tu pravdu je strašně složitý, on to vyvolá hrozně emocí, já se tady nechci k těm líkům uh, žádným způsobem vyjadřovat, protože každý na to má nějaký svůj názor, ale jak jsem říkal na začátku, ta pravda může být fakt nudná a fakt to můžou být nějaký hekři, který to prostě pustili ven, hmm. a to je a to je celý blbý je, že to teda Naughty Dog poškodilo. Uh, samozřejmě můžeme tady ještě připomenout to, že Naughty Dog sám vyzval fanoušky, aby na ty líky nekoukali, Přesně. aby si nekazili to překvapení. Co se bude dít, no to uvidíme za měsíc uh, a něco uh, toho nějakého 16. června tuším, nebo tak nějak to vychází, tak chcou, někdy a... v polovině. Června, uh, určitě se tahle kauza znova otevře hmm. a znova se to bude řešit. Takže uh, teď se o to už na chvilku pokoj a pak se zase připravit na Černovej nás. Já bych jenom závěrem dodal, že hra by měla být ve fyzické verzi na dvou discích a pokud se chystáte stávat tu digitální, tak si připravte minimálně 100 giga volného místa. Bude to pořádný macek, i o tom se v posledních dnech na internetu hodně mluví. Ale teď už pospěšme za další novinkou, přímo za retro novinkou, protože Česká retro FPS Hrot míří na Steam a slibuje taky demo verzi, na kterou se můžete začít pomalu těšit. Je to hra, kterou jsme si představili v září a stojí za ní šikovný vývojář s přezdívkou z Pitihně, v který má na kontě hry jako Tragédie Ruprecha Falského nebo Legie. Obě byste mohli znát a obě samozřejmě najdete na Steamu. No a v retroakci Hrod se vypravíme do Československa. To je samo o sobě zajímavý prostředí, ale v alternativní historii roku 1986. Ten nový trailer je velmi stylový a já si myslím, že prezentuje skutečně to, čím je tahle hra nejzajímavější, i když pochopitelně, když sleduješ trailer, tak nemůžeš pocítit, že ta hra nejenže vypadá jako nějaká retroakce, dejme tomu z poloviny 90. Mm. let, ve stylu třeba prvního Quake'a, ale nemůžeš ocenit to, že se ta hra tak i autentickým způsobem hraje. Každopádně, mrkněte na trailer, jděte se podívat na nový profil hry na Steamu a pokud se vám tenhle ten počin líbí, tak si ho rovnou můžete zařadit do seznamu přání. My jsme měli možnost vyzkoušet tuto novinku u loni, prostřednictvím hratelné ukázky, teď se ale konečně dostane řada i na vás. Všichni si budou moci vyzkoušet demoverzi, která bude vydána v rámci Steam Game Festivalu. Od 9. do 15. června. My přitom máme od pěti hněva slíbeno, že se k tomu demu dostaneme ještě o něco dřív a budeme Super. ho moci zařadit do streamu, tak Dík. Aby jsme vás ještě nalákali. Pokud je o hru samotnou, kterou bychom si samozřejmě při této příležitosti měli alespoň nejde, telegraficky připomenout, tak jedná se tedy o retro retrostříčku, jak jsem říkal, záměrně se prezentující za pomoci docela strohý retro 3D grafiky. Je tam spousta vtipných narážek na uh, naše tady domácí uh, kulisy, nejen ty české, ale pochopitelně <laughs> i slovenský, československý takže třeba místo lékárniček ve hře sbíráte pitlíky s polotučným mlíkem, ale už jenom ten fakt, že se musíte léčit, že tam není autohýl, mi přijde samozřejmě v souladu s tím, že se jedná o nějakou retroakci. Hru pohání vlastní engine, jak samotný autor zdůrazňuje, záměrně ta podoba té hry je jakoby nekvalitní, nebo aby odpovídala mm -hmm. prostě tomu, co by si očekával od nějaký střílečky, důmovky v půlce 90. let. Pokud je o to, kam se vypravíme, tak se můžeme těšit třeba na kritici civilní obrany, stanice metra, kanaly civilizaci, Vyšehrad, Pakul, podíváme se i do nějakých středověkých katakomb. Hra a to vyobrazení těchto těch uh -huh. lokací pochopitelně není realistický, jsou to spíš jakýsi rekvizity, se kterými těch hněv pracuje volně, tak aby to místo, ku příkladu, když jsme u Vítoně, tak aby ti to ten Vítoň se železnickým, tu Vítoň se železnickým mostem připomínalo, ale to neznamená, že to bude jako otevřený svět, který bude působit tak jako reálná Praha v roce 86. Level design, mimochodem, ke kterým jsem se tak plynule přesunul, ten taky stojí za pozornost. Jedná se o Formu labirintu, toho, na ano. co jsme z 90. let zvyklí, to znamená spletitý, vzájemně pospojované chodby, v nichž musíte otvírat dveře za pomoci klíčů a nejrůznějších přepínačů, žádný koridor, tak jak je to v moderních FPSkách. zvykem. Pokud je o nepřátele, tak narazíte na plejádu bizarních. Protivníku. Myslím, že Prim stále aspoň pro mě hraje kůň v plynové masce, který mu chybí jezdec, protože si sám o sobě vystačí. Samozřejmě, když jsou tam nepřátelé, budete potřebovat zbraně, jak se na FPS sluší a patří. Těšit se můžete minimálně na pistoly, brokovnici, samopal, tarasnici a teďka zpětěhně fláká i na přísně tajné experimentální sovětské zbraně, na baterky. Mezi nimiž najdeme třeba vrhač kulového blesku, což vypadá jako taková nějaká československá socialistická variace na BFG. Základní zbraní, mimochodem, když ti dojde munice, je srb a kladivo. Mám pocit, že v tom demu, co jsem ale já to byl ještě jenom Srb, Srb a kladivo jako úderný a bokom, mi přijde ještě zajímavější. Samotný zpětí hněv říká, že o této hře snil už od 90. let, naplno se do projektu pustila až v roce 2017, kdy se že zase po té retrografice vzrostla poptávka, protože on to vždycky v tomhle duchu chtěl udělat, ale měl pocit, že když by to dělal co já vím, prostě před deseti, rukama, před deseti lety, tak by to prostě působilo jenom zastarale, přesně. Hra bude uh, pouze singlová, mm -hmm. nenabídne multiplayer a pokud je o příběh, tak ten bude prostě v duchu takového prohlášení, že ve hrách důležitý přibližně jako v pornu, to znamená zpětně říká, ano, bude tam někde, bude tam příběhový pozadí, ale nebude to nic super složitého, co by nešlo vyčíst třeba z nějakého dokumentu hramíří. Na Windows datum vydání zatím neznáme a pokud vás zajímají nějaké podrobnosti nebo třeba i povídání se zpětí hněvem, tak to jsme publikovali právě už loni v září v rámci toho prvního velkého materiálu o akci Hrot. Tak z Česka, nebo z Československa teda spíš, pojďme se zpátky do světa uh, za Jeffem Keelem, moderátorem, který v průběhu let chystá své nejrůznější akce, jako je třeba předávání cen Game Awards, loni poprvé taky Opening Night Live v rámci Gamescomu a taky dlouhé roky podporoval svoji prací a různými study a různýma nějakýma přenosama i ve E3. Jak už určitě víte, ještě předtím, než E3 kvůli koronaviru byla zrušená, takže v kíli už někdy na konci loňského roku řekl, že se nebude účastnit mm -hmm. E3, že se úplně nestotožňuje s tím, jakým způsobem se to ubírá a myslí si, že to úplně nereprezentuje ten stav toho herního odvětví. A aby nezůstal u slov a nějaký kritiky, tak přešel k činům a oznámil svoji vlastní akci, která má být takovým jeho jako pojetím E3, ale ne hmm. úplně tak doslova. Jedná se o akci Summer Game Fest. Je to něco, co podle svých slov Jeff Keal chtěl vždycky vytvořit, nebo vždycky chtěl jako zorganizovat. A jedná se o uh, festival, který začne už uh, tenhle měsíc, v květnu. Hmm. Já bych si dovolil typnout, že začne někdy 7. května, společně třeba s odhalením hmm. nějakých uh, prvních videí uh, pro Xbox uh, teda videí z her pro Xbox Series X a poběží až do konce srpna a bude uh, choulit právě tou akcí Opening Night Live, O který prohlásil, že proběhne, ať už gameskom bude či nebude, ať už bude fyzicky nebo digitálně, ale že prostě Opening Night Live bude. No a v rámci tohoto z toho dlouhatánského období, těch několika měsíců, tak se v rámci Summer Game Festu dočkáme, mm, snad ne jako nějakých řízených velkých tiskových konferencí, uh, už přislíbených spolupracovníků, mm -hmm. k tomu seznamu se dostanou za chvilku, ale spíš to bude takový hub, jak říká sám Jeff Keely, uh, kde vždycky přesně uvidíte, co se kdy odehrá co kdy, jaká firma oznamuje a kdykoliv se za nima někdo bude chtít vydat a říct, hele, potřebujeme pomoc, prostě chceme odprezentovat nějakou svoji hru, tak Jeff Keely bude připravený se svým týmem a s týmem z agentury im 8-Bit uh, udělat nějakou pre-show, uvízt uh, to, nechat odvysílat uh, v reži toho mm -hmm. daného partnera tu svoji vlastní akci a pak poskytnout třeba i nějakou post-show, uh, třeba tam pozvat někoho z té akce, udělat ještě nějaký rozhovor Jasně. a dál něco odprezentovat. Až takže to bude takové jako uh, pásmo různých akcí, které prostě budou probíhat od května do konce srpna. Co se týká těch partnerů, Jeff Keely je bude odhalovat postupně. Uh, v tuhle chvíli ukazuje fázi jedna, ale upozorňoval třeba v navazujícím Ama na Redditu takový to ask me anything. Tak uh, tam vysvětloval, že ta fáze jedna není uh, nic časového, takže hmm. to neznamená, že teď ty uh, partnery, který přečtu, že ti budou jako první ty svoje novinky Chápu. ukazovat. A taky řekl, že ne všichni z těch partnerů budou mít nějakou velkou tiskovou prezentaci jo, nebo nějakou velkou že to prostě jsou partneři, kteří můžou ukazovat hry, zároveň taky dávat nějaké jako in-game eventy do svých už běžících titulů, nebo nabízet nějaký hry na ukázku, na nějaký zahrání, podobně jako proběhne ten, ten Steam Summer Festival s těma demo a tak dále, že to nutně nemusí být vždycky jenom oznámení. Nicméně, v té první fázi už přislíbili partnerství. 2K například, Activision, Bethesda, Blizzard, Bungie, CD Projekt, taky EA, Sony a Microsoft, logicky, Riot Games, Square Enix, Warner Bros. taky. Mm -hmm. jo, takže tihle všichni by měli být tou součástí uh, Summer Game Festu. Uh, co z toho nakonec bude, to uvidíme. Uh, pokud by ten HUB, skutečně, který ti bude upozorňovat cyklicky do nějakého kalendáře. Myslím, že by to bylo super. A když on to zaštítí a ještě tomu dá nějakou podporu, tak by to prostě mohlo fungovat. Je to prostě něco, co on vždycky chtěl. A mrzí ho, že nemáme nějakou jako zase letní akci, kam by se všichni sjeli, yes, že to yeah. už od malinka sledoval, ale že si myslí, že ten posun vpřed uh, musel dřív nebo později přijít. A on doufá že tohle je ten způsob, jakým se teďka budou ty akce dělat. Takhle digitálně, takhle prostě uh, spojovat celý ten Uvidíme. herní svět. No a společně s tím, co připravuje v Kili, tak logicky přicházejí další a další updaty aktualizace stavu dalších různých akcí, mm -hmm. takže já to vezmu jenom telegraficky v bodech. Bude zrušená, zrušený velký turnaj The International v Dotě dvojce, pro letošní rok neproběhne, stejně tak ani druhý ročník Fortnite World Cup neproběhne, zrušeno samozřejmě důvody jsou koronavirus. Dál tady došlo na o, úplný zrušení EGX Rest, Akce, o kterých jsme tady už mluvili, ta se měla konat původně na jaře. Koronavirus do toho stoupil, přesunul to na červenec, ale vzhledem k tomu, že ta situace se hmm. uh, příliš nemění nebo je velice nejistá, tak uh, došlo na kompletní zrušení. Uh, Evo, o kterém jsme tady mluvili, velký turnaj uh, v odolával bojovkách, dlouho. odolával dlouho, měl se odehrát na přelomu července a srpna. Teď přišlo zase kompletní zrušení té fyzické akce, ale příslip, že to proběhne alespoň digitálně. Hmm. Uh, taky neproběhne červnový Nintendo Direct, ten tradiční, který probíhá během E3, uh, Nintendo jako má nějaký velký problémy, a co se týče takových akcí, uh, pořádat je a podobně. To je zvláštní, protože u je nich bych to digitální čekal největší jo. jako přípravu Flexivitu. nebo připravenost na to, jak Souhlasují. se s tím vypořádat. Možná to trochu souvisí s tím, že se spekulovalo o tom, že se letos měli Konečně vrátit na E3 i v podobě té velké tiskovky, oslavit tam ty narozeniny toho Mária, představit nějaké nějaký ty nový produkty, remastery a možná teďka hledají vhodný koncept, že prostě to nechtěli svouknout jenom v obyčejným videem, zvláště si tam měl mluvit i o tom zábavním parku a o tom novém filmu. Přesně, asi těch plánů bylo víc a teď přemýšlím, jak to udělat. Takže je to v zásadě odložený na neurčito, mm -hmm. uh, nemá to žádný teda, pevný termín, ale v tom červnu to vůbec nemusí proběhnout. No a poslední, kterou jsem tady vybral, tak je GDC, uh, tedy Game Developers Conference, o které jsme se tady taky bavili hodně. Jedna, z prvních, uh, obětí, jedna z prvních obětí. Přesně ta se měla odehrávat právě na přelomu února a března, uh, spíš začátkem března. Mluvili jsme o tom dlouho, že uh, prostě v San Francisku byl obrovský zájem, tu akci pořádat i přes to mm -hmm. sílící uh, ohrožení ze strany té pandemie. Nakonec uh, ta akce byla odložená. Na, na léto, mm. tak aby teda všichni mohli bezpečně přijet a účastnit se jí. Nicméně teď došlo na kompletní mm. zrušení a podobně jako u toho Eva přišel příslip, že ta uh, akce proběhne kompletně, ale digitálně. Čili ty přednášky a další věci uh, budou zkrátka zveřejňovány asi v rámci toho GDC Voltu. Pojďme na další novinku. Sotva nový týden začal. Dočkali jsme se prvních zajímavých oznámení, které spadají právě už do tohoto toho aktuálního týdne. No a jedno z nejdůležitějších nám přichystala společnost Diadelic Entertainment, která představila první screenshoty ze hry The Lord of the Rings Golam, to znamená z Gluma nový hry ze světa Pána Prstenů, což je akční adventura z prvky Steltu, o který jsme prvně psali už loni v březnu a naposledy naopak připomínali letos v lednu, kdy jsme se dočkali nějakých nových informací. Na ty screenshoty jsme ale až dosud čekali momentálně se to čekání přesouvá z obrázků zase na video, ale pokud je o to video, existuje tady nenulová šance, že bychom se mohli dočkat ve čtvrtek právě v rámci té akce Inside Xbox, ne, že by se o tom v kulárech mluvilo, ale já myslím, že to dává velký smysl, že německý magazín GameStar právě tenhle ten týden exkluzivně tyhle ty první screenshoty představil. Pochopitelně my si musíme trochu připomenout, o co mm -hmm. se jedná, co je to za hru, že tenhle ten titul míří na PC a na next gen konzole, to znamená na PlayStation 5 a právě na Xbox Series X. Grafika podle vývojářů neměla být realistická. Varovali nás dopředu, že Glum nebude vypadat tak úplně jako ve filmu. Konec konců uh, oni se opírají o knižní předlohu, respektive knižní licenci, nikoli ano. tu filmovou, ty ty adaptace. Nakonec ale musím říct, že když jsme ty první obrázky se Zdenkem hodnotili, tak nám přišlo, že se to nikterak zvlášť nevzdaluje takový tý všeobecný představě o tom, jaká středozemě má být. Spětně jsem si říkal, že asi vývojáři chtěli apelovat nebo varovat především ty filmové fanoušky, že prostě ty věci nebudou vypadat jednak. Jako k filmu, protože si myslím, co by fanoušek té knižní původní předlohy, že tam jsem neviděl nic, co by mě zaskočilo, ať už se to týká těch kulis, těch míst, které ty screenshoty zobrazují, ani toho samotného Gluma. Ten myslím, že je tak nějak v souhladu s tím, jak kdy jo. ho různí výtvarníci známí uh, vyobrazovali. Konec konců samotní autoři už před časem řekli, že ta estetika jejich hry je inspirovaná i mimo jiné původníma kresbama samotného Tolkiena, Jak už jsme říkali, naposledy, určující pro tuto hru, má být Glumova rozvoj na osobnost, která definovala jistý základ pro některé mechanismy a volby. Například hlavní hrdina má mluvit sám k sobě, respektive k hráči, má to působit přirozeně. Výváři říkali, že to je prvek, který často působí komicky, když výváři chtějí dát hráči radu tak, že slyšíme nějaký vnitřní monolog, vnitřní hlas toho protagonisty. Tady to má být naprosto přirozený a přitom to nemá jako ničit ten požitek mm -hmm. z té hry. Jinak samozřejmě Gluma ničí naopak ten jeho vnitřní konflikt. Nejde nutně o to, že by my jsme si museli museli vybrat, jestli budeme hrát za Kluma doslova, nebo za toho Smígla. Jsme prostě pořád jeden a ten stejný člověk, i když se tam nesváří ty dvě osoby, ty dvě stránky mají spolu neustále soupeřit. A tam si máme v každý kapitole opakovaně vybírat, nebo činit mm -hmm. určitý rozhodnutí, ke který té stránce se víc přikloníme, přičemž ten glum pochopitelně bude mít takový agresivnější přístup, zatímco smígl bude spíš takový defenzivnější. Pokud jde o to, na co se ještě můžeme těšit, tak ve hře se objeví například na zgulové nebo prstenové přízraky, můžeme se těšit podle vývářů na gigantický úrovně, navštívíme mimo jiné Sauronovou pevnost Barad Dur v Mordoru, ale i další známý místa a pochopitelně narazíme na známí postavy. Má se hra hrát jinak než ostatní tituly ze série Pán prstenů, nebo který vyšli pod hlavičkou Pána prstenů, má to být víc běhově orientovaný a zajímavý určitě taky je z hlediska těch prvních screenshotů, že hru pohání Unreal Engine. Autoři říkají, že chtějí dokonce vytvořit víc her podle středozemě, to znamená, budou se možná od Diadeliku dočkáme i něčeho dalšího, že ta licence by je k tomu teoreticky opravňovala a tenhle ten, ten, konkrétní titul by měl dorazit na trh příští rok. Zatím neznáme přesnější datum vydání. Uvidíme, možná se dočkáme v souvislosti s nějakým tím trailerem, pokud bychom snad měli hru fakt spatřit v akci už tenhle čtvrtek, jak si já přeju. Dobrá, tak uvidíme. Teďka pojďme k zaklínači e, trojce, třetímu dílu. Ve fantasy světě zůstáváme, ale výváři z CD projektu se k týle z tý hře vrátili skrze určitý osvětlení toho, proč v té hře, bez na to, že je tam spousta e, hambatých, nahatých NPCček, proč e, v Rouše, Evině nebo Adamově jsme nespatřili zaklínače, tedy samotního Geralta, a nebo jeho chráněnku Ciri. Tato informace padla v podcastu, který se jmenuje Monsters and Explosions nebo spíš vidkástu, vzhledem k tomu, že to probíhalo na Twitchi. A za CD Projekt tam mluvili Filip Weber, Karolina Wendt a Fabian Mario Doela. Uh, to jsou všechno německy mluvící uh, zástupci CD Projektu, mm -hmm. lidé, kteří se podílejí logicky uh, teďka na aktuálně na vývoji Cyberpunku, ale předtím dělali i zaklínače. No a oni tady vysvětlovali, proč tyhle ty postavy, které můžeme v té hře ovládat, to bude stěžejní, proč tam nejsou nahatý. Uh, například tady třeba Filip uh, Weber říká, že ve všech zemích, kde chcete danou hru publikovat, existuje ta Hustá síť složitých omezení. Všude se k tomu musí přistupovat tedy individuálně. Jsou země, kde jsou k tomu víc citliví, a to je právě třeba Německo, ale i Austrálie a tak dále, mm -hmm. jak se jí o tom bavíme. Někteří to třeba neberou tak tak kriticky nebo neberou to takhle fatálně a dovolují pár dalších věcí. Ale vracím se k tomu, co už jsem říkal. Podstatný je to, že tyhle dvě postavy musíte v té hře ovládat a tím pádem jsou na ně kladený vlastně úplně jiný nároky a úplně se na ně kouká jinak v rámci toho hodnocení těch ratingových komisí. Mm -hmm. A právě proto, aby nedocházelo, například podle vyjádření té německé ratingové komise USK, k nějakému možnému narušování morálního vývoje mladiství, protože když to poslou můžeš ovládat, tak jako existuje víc rizik, že s ní budeš dělat nějaký nepřístojnosti v mm -hmm. momentě, kdy bude nahatá nebo nahatý, tak zkrátka dobře to prostě nejde. Proto tedy tyhle ty postavy jsou vždycky v těch svých nějakých explicitních scénách zahalený, není tam nic nežádoucího vidět, bez na to, že kolem třeba toho Geralta tam často je spousta mm -hmm nahatých, čarodějek a dalších NPCček. Samozřejmě se k tomu vyjádřili i lidi z USK, oslovili je GameStar, německý magazín, protože teda je to takováhle jejich, jejich záležitost přímo týkající se té tý německé větve CD projektu. No a Lorenzo von Petersdorf, což je zástupce ředitele USK, tak řekl, nahota sama o sobě nemá přímý dopad na ochranu mravního vývoje nezletilých podle zákona o médiích pro mládež. Takže jako to, že tam je někdo nahatý, ještě není úplně Jasně. problém. Zásadně Text, už budu zopakovat jenom sám sebe. Pokud jsou nazí lidé zobrazováni v sexuálním či násilném kontextu, jde o faktor, který může v extrémních případech dokonce ohrožovat mravní vývoj mládeže a proto je posuzován pečlivě, zvlášť, když můžete postavu ovládat. E, tolik k tomu e, vysvětlení, e, možná je to i trochu ruku v ruce, s tím, že cyberpunk teďka dostává ratingy. Mm -hmm. e, už v Brazílii dostal rating 18, v dalších zemích taky už se začíná jako objevovat, že teda ano, ta hra bude explicitní. Ale no. z těchto důvodů je pravděpodobný, že ta postava V, ať že to bude muž nebo žena, tak v těch sexuálních scénách skutečně nahatý nebude, i když všichni ostatní třeba nahatý budou. Tak se na to připravte, ať pak zastřela říkáte, že jsou CD Projekt nějaký jako přizdíka kakáči a že si to jen tak nevymysleli. Ten rating prostě dostat musí někde, aby ta hra vyšla. Já tady mám takový nenápadný oznámeníško, protože o víkendu jen tak mír Nixtín, jsme se dověděli, že britský studio Frontier Development dělá další hru a není to nic menšího než záležitost podle Warhammeru a sice Age of Sigmar, což bude nová real-time strategie, pochopitelně postavená na licenci Games Workshop, což je další britská společnost. Frontier jsou pochopitelně výváře her jako Elite Dangerous, Planet Coaster, Planet Zoo nebo Jurassic World Evolution a je to přibližně 14 dní, kdy oznámili novou sérii nažery uh, inspirovaný F1, no. takže vidíte, že pracují na několika věcech současně. Vtipný na tom taky je, že jsme se tuto tu informace dozvěděli ze zprávy pro investory, což znova potvrdilo, jak jsou jako důležitým zdrojem, že tomu nepředcházelo žádný velký oficiální oznámení v plný parádě. A pokud je vám náhodou kombinace slov Warhammer a strategie povědomá, tak pochopitelně nejde o první takovýhle průnik, ten nejvýznamnější z poslední doby představuje Total War, War Warhammer, na kterém pracuje zase jiný britský studio a sice Creative Assembly. Nicméně tentokrát se přesuneme právě do toho světa Age of Sigmar, což by mělo být na poli videoher v podobě strategie vůbec poprvé. Nová hra míří na konzole, PC i streamovací cloudové služby, zejména ta zmínka o těch konzolích mi přijde zajímavá a zatím má jako velmi takový vágní časový rámec, měla by dorazit někdy během finančního roku 2023. První ta stolní předloha nebo stolní hra s tím podtitulem Age of Sigmar mimochodem vyšla v roce 2000 a právě ten Total War je založený ještě na tom starém světě. Mm -hmm. To pro případ, že byste v tom světu Warhammeru měli trochu zmatek, což ostatně se počítáme i mezi takový zmatený jo. hráče trochu my, protože to není něco, čemu bychom úplně aktivně holdovali. David Braben, spoluzakladatel tohoto studia a šéf jeho, je pochopitelně nadšený touhletou novou spoluprací, pochvalují si ji, těší se na to, těší se na tom, že se budou dvě a takhle významné britské společnosti podílet na dalším rozvoji této značky. A a v rámci té finanční zprávy bylo naznačený, že to zdaleka není jediný nový, neoznámený titul, na kterým se ve Frontieru dělá a velmi pravděpodobně mají v rukávu nějaký další skrytý karty a trumfy, který odhalí až v následujících měsících nebo možná do konce letech. Padl tam dokonce i náznak toho, že ten některý z dalších neoznámených titulů by zase mohl být založený na nějaký jiný známý existující IP, takže možná něco na způsob jurského parku, případně nějaký hmm. jiný manažer vycházející z nějaký předlohy. Uvidíme, nechme se překvapit. Každopádně mě překvapilo, nakolik se jako to portfolio Frontierů v poslední době teda rozrůstá, že ta firma zjevně sílí. Jo. My už tady v průběhu tohoto souhrnu mluvili o tom, že 7. května v 17 hodin ukáže Microsoft nějaký third party hry pro Xbox Series X, mimo jiné, mm -hmm. samozřejmě tedy i pro hry, které vyjdou na Xbox One, to všechno platí. Nicméně, teďka se budeme bavit o hrách, které patří přímo Microsoftu v rámci Xbox Game Studios, tedy jejich first party tituly. O nichž hovořil znovu Phil Spencer, tentokrát na stanici CNBC v pořadu Squawk Ellie a tam mluvil o tom, že říkám již po O tom, že zatímco přípravy té samotné konzole a její uvedení někdy v tom období Vánoc, zatím běží úplně v pohodě, protože podléhají v zásadě jenom nějakým dodavatelům v Ázii nebo výrobcům v Ázii a tak dále, takže problémem skutečně můžou být ty jejich vlastní mm. hry. A naznačil, že vzhledem k tomu, jak důležitý je bezpečí a zdraví zaměstnanců, jeho lidí, on to takhle o nich, takhle o nich mluvil, takže nebudou tlačit na nějaký jako přísný dodržení termínu, pokud by tohle zdraví a bezpečí mělo přijít k nějakému ohrožení mm -hmm. a měla by tam přijít nějaká případná újma těch jednotlivých lidí. Řekl, že ty hry zkrátka dobře můžou být odložený. Nemluvil nicméně konkrétně o žádném titulu, nezmínil žádný. A v tomhle ohledu si myslím, že to Microsoft třeba v porovnání se Sony a hrama jako Last of Us nebo Ghost of Shima, má trochu jednodušší, protože u celý řady her, na který se těšíme, tak zatím ještě nedali konkrétní datum vydání. Třeba mluví o tom, že by se mohly objevit v letošním roce, mm -hmm. ale zkrátka a dobře, není tam to pevný datum. Takže pokud by k nějakému odkladu došlo, tak jako v zásadě k tomu internímu a navenek by to hráči ještě jakoby nemuseli pocítit. Ale přesto, já jsem tady vybral pár her, uh, u kterých čekáme, že vyjdou v letošním roce, a u kterých se i současně mluvilo o tom, že by teoreticky na ně ty problémy s koronavirem dopadnout mohly. Flight Simulator v první řadě od týmu Asobo, už jsme o tom tady mluvili, oni to naznačovali v nějakém tom komunitním updateu, to že sice práce probíhají z domu, ale ten odklad mm -hmm. by mohl přijít. Uh, spekuluje se, že i a dvojka, aby nemuseli stihnout uh, to uvedení té konzole. Uh, je to samozřejmě projekt od Double Fine, uh, o kterým se teď mluví jako o jednom z launchových titulů mm -hmm. pro tuhle konzoli, takže i tam by třeba mohlo dojít odkladu. Uh, teďka se taky probírá Grounded od Obsidianu, taková Jasně. ta hra s těma lidma uh, pobíhající po zahradě. Na konci července by měl přijít Early Access ale možná ty práce z domu zdržejí dokončení té samotné hry, takže i to yes, finální jim. vydání může přijít později. Zajímá nás taky Crossfire X, v rámci kterého Remedy dělají příběh. Mm -hmm. To sice nezapadá úplně jako do toho portfolia těch jako first party titulů, ale i tady prostě se jako počítalo s tím, že to bude nějaký hodně silný projekt, který by mohl Xbox mm -hmm, Series chápu. X pomoct prostě dostat nějaký nový fanoušky. Wasteland 3 třeba už byl odložený do konce a to Vaisland... někdy z nějakého teďka blízkého termínu dokonce až někam na srpen. 100%. No a taky malinko zase mimo ten záběr těch first-party her, ale her, který samozřejmě Microsoft podporuje, je to Tell Me Why, například od Dont, Don't Adventura, mm. která se chystá a která by měla být v rámci konzolí exkluzivně právě pro Xbox, mm. nikoli pro PlayStation. Takže v tomhle ohledu to jsou tituly, které mají být letos a nemusej. No a pak jsou to tituly, které to pevný úplný datum taky nemají, ale jsou opravdu zářivý a to je Halo Infinite, který má být launchovým titulem, nemusí to stihnout, i může. Spekuluje se o tom, že vzniká nová Forza, právě. že vzniká Fable. Mm. Jo, a to jsou všechno u kterých už ten příslip nemáme pro ten letošní rok. Ten Perfect Dark se řešil. Taky, taky. Perfect i Dark. když je oficiálně nepotvrzený. Přesně. Samozřejmě. Takže celá řada jako lákavých značek, které taky nemusí hmm. být. Ale konzole, konzole vyjde a jak už říkal i Microsoft dřív, uh, ústy Phila Spencera, tak uh, nechtějí, aby to proběhlo stejně jako s Xboxem One. To znamená, že třeba aby v Japonsku to přišlo až o několik měsíců později, hmm. chtějí všude začít ve stejný čas. A myslím si, že jako kdyby už teď věděli, že to nestíhají a i přesto říkali, že to stíhají, tak si myslím, že to jako je zbytečný že by to jako nedělali byl, Spancer, proti sebě, no? by byl sám proti sobě dal prostě reputaci svůj nějaký postoj a své slovo, a to si myslím, že dělat nebudou. Takže uh, konzole výjde, ale nemusí mít tolik her. No a v souvislosti s tímhle, ještě se Microsoft uh, v rámci uh, finanční zprávy, respektive v rámci zprávy, která uh, zveřejňovala finanční výsledky za uh, uplynulý čtvrtletí od 1.1. 1. 1. do 31. března uh, letošního roku, pochlubili uh, hezkými výsledky. Mm -hmm. uh, Microsoft jako takový uh, je uh, v zisku 10 miliard dolarů CCA, stržeb, který jsou asi trojde násobný ten čistý příjem je tedy asi třetina z těch 35 miliard. No a daří se i hrám, říkají, že bez ohledu na ten koronavirus, takže zájem o konzole, tedy prodej konzolí a prodej her, klesl jenom o jako jednotky procent, že tam v podstatě není žádný rozdíl, takže tohle hledu v pohodě, jenomže ucítili na konci března už nějaký jako drobný pokles dolů, takže malinko to znáte, ale prej ne tak, jak si třeba lidi myslej. A současně řekli, že už zaznamenali 90 milionů registrovaných uživatelů, na Xbox Live, takže dohání PlayStation Network, ty na začátku roku Sony hlásila 103 milionů pro PlayStation Network a taky mají zabřezen 10 milionů aktivních uživatelů v Game Passu, to pěkný číslo. v Game Passu na Xboxu i na Windows samozřejmě, mm -hmm. do kontextu to dávám třeba s Origin Access nebo EA Access, ty mají v součtu 5 milionů, polovinu čísla, který teda teď v tuhle chvíli dělají uživatelé Game Passu. Tady ovšem můžou hrát roli i takový ty různý zaváděcí akce nebo takový ty dočasně běžící ale jo, jako předplatní, ale pořád je to velmi. A je to, je to číslo, číslo zabřezen, podotýkám mm. uh, 10 milionů aktivních, takže tam to zase může být u EA Origin Accessu, to zase může být pak řízený tím, že když vyjde nějaká nová hra, jo, tak to lidi koupí a jasně. tam to zase vyskočí. to, je to prostě jenom aktuální číslo do kontextu. No a úplně poslední věc, uh, ta přišla od Franka Showa, což je šéf komunikace a ten říká, že xCloud Cloud uh, testuje v tuhle chvíli už 100 tisíce lidí. Mm. Uh, nedávně se to, v nedávní době se to rozšířilo do těch dalších regionů u nás v Evropě, nejbliž už je to v Německu, už nás takhle hezky obestírá doufáme, že nás Microsoft potěší. A úplně poslední informace od Phila Spencera, že logicky plánujou, i když to už přišlo v náznacích dřív, plánují spojit Xcloud, tedy to streamování s Game Passem, mm -hmm. tak aby prostě hráči na jedno předplatné se dostali k celý té kanonádě her, kterou tam mají. A to si myslím, že bude docela velká jako síla pro Xcloud. NPCčka ve Falloutu 76 už neokrádají mrtvý hráče. Bethesda zastavila tyhle ty digitální kapsáře z řad nových postav ovládaných umělou inteligencí, který přišli do Falloutu 76 společně s updatem Baselanders a který kromě pomoci hráčům jim taky prostě obrali jednoduše řečeno, proč obíhat dlouho kolem horký kaše. My jsme to tady rozebírali už v jednom z hmm. předchozích souhrnů. Mluvili jsme o tom, že ty NPCčka byly schopný po tvým skonu ti sebrat zbraně, nějakou munici za začít používat, nešlo tu zbraň při získat zpátky, nebylo přesně jasný, jak k tomu dochází. Určitou chvíli tam byl nějaký šum, pak se jako řešilo, že ale prostě jednoduše po respawnu ty tu zbraň nemáš a v inventáři má ten tvůj společník a ten ji používá, zatímco tobě se záhadně ztratila. Každopádně tato ta chyba je Bethesdou opravená, komunitní manažer tuto tu informaci zveřejnil na oficiálním fóru. Bohužel nevysvětlil, jak přesně k této chybě došlo, hmm. jak k ní docházelo. Řekl jenom, že se jednalo o raditní problém, že nebylo potřeba tu hru kvůli té opravě pozastavit, že ta dál jako běžela, že se jim to podařilo fixnout, aniž by... Za letu. Uh, <laughs> přesně, za letu. Řekl jsi to velmi pěkně. Uh, neprozradili teda nic o tom, jak to bylo zalátaný, ani jak k té chybě docházelo, ale nějak jednoduše se ty NPCčka dostávaly prostě k té výbavě toho mrtvého hráče. Některý z poškozených, co jsem koukal, bezprostředně po tom oznámení čekali ještě na nějaké vyjádření, zda jim Bethesda bude jako kompenzovat tu ztrátu, vynahradí jim nějak tu ztrátu té zbraně, pokud je to něco, co se dá ne snad vyčíslit, myšleno ve skutečných penězích, ale nahradit minimálně hmm. v tom digitálním inventáři. Pak už jsem ale nezjistil, jestli se dobrali nějakého řešení. Umím si představit ovšem, si že v komunikaci jen. s nějakou podporou, hmm. vzhledem k tomu, že se jednalo o oficiálně oznanou chybu, se takovýhle jako náhrady dočkáš. Tak moje poslední zpráva, ta se týká Half-Life'u Alex a trhu s VR hrami, protože že když Half-Life Alex vyšel, nebo vyšla, tak se právě mluvilo o tom, jestli jako má tahle hra sílu uh, změnit malinko uh, ty čísla uh, majitelů VR headsetu a jestli opravdu tedy Valve uh, z dalším dílem téhle té velké série s tím prostě nějakým způsobem pohne. No a ty čísla přicházejí, tu interpretaci nebo ten, ten dojem z toho, nechám čistě na vás, to jako je v pořádku, ale ty čísla jsou tady a tvrděj, že za březen, pardon, tedy za duben, za celý měsíc duben v porovnání s březnem vystřelilo, a teď se bavíme čistě o týmu, vystřelilo číslo majitelů nějakého headsetu o takřka milion, o 950 tisíc kusů na celkou hodnotu 2,7 milionů milionů uživatelů, vlastnících tedy, uh, vlastnících tedy nějaký headset. No to Čili, je velmi slušný, když si vezmeme, že jako v drtivý většině zřejmě povzbudila jejich zájem o tu virtuální realitu, tahle ta konkrétní hra. Přesně. Uh, vyjádřeno procenty, uh, se teďka bavíme o nějakých uh, 1,9% hráčů na Steamu, kteří vlastní uh, nějaký VR řešení, nějaký VR headset. Uh, na, začátku, uh, na začátku března nebo v průběhu března to bylo prostě 1,29%. Takže ten nárůst je o necelý procento nahoru a jak jsem říkal, tedy na ten nominální počet 2,7 milionů hráčů. Uh, tyhle ty data vycházejí z takového toho, uh, z takové uzávěrky, vždycky, který s tím mm -hmm. uh, dělá, interpretuje je uh, portál a uh, Road to VR a říká, že i když ty data jsou sbíraný jako anonymně, nikdo k ním není jako zavázaný nebo prostě nejsou to úplně jako hard čistý data, tak říká, že uh, ten, ten redaktor Road to VR říká, že ty data sledují právě pravidelně A že prostě to porovnáme mezi sebou mm -hmm. a věří tomu, že ta jejich interpretace je správná a že opravdu k tomu nějakému nárůstu došlo. Takže uh, tolik tomu, já bych možná do kontextu s tím ještě dal slova Gabe Nu, ale ještě předtím, než ta hra vyšla, kdy on vlastně jako velice realisticky hodnotil uh, tu skutečnost, že jako chápe, že těch majitelů VR není moc a že tudíž se asi Half mm -hmm. Alyx neprodají desítky milionů, a že vlastně je to pro ně určitý pokus nebo spíš potvrzení toho, jestli jdou či nejdou uh, správným směrem. Takže já myslím, že v, ve Valve jsou. jsou Spokojený a co ještě podstatný říct, tak to číslo těch 2,7 milionů nezahrnuje lidi, který v průběhu dubna samozřejmě nepřipojili ten VR ke svým počítači a nespustili na ně nějakou hru. Aha, jo, takže ještě to, jich potenciální jsou to aktivní, aktivní trochu, uživatelé. jsou to aktivní uživatelé. No ale bohužel není to jenom veselá zpráva nebo hezká mm -hmm. zpráva, přichází i taková trochu jako smutnější, zejména pro ty z vás, kdo máte Mac a hrajete přes Steam nějaký vr hry, uh, Valve uh, řekli, že již přestanou podporovat tu svoji platformu Steam VR na Macu, uh, protože o ní údajně není vůbec žádný zájem. Hmm. Uh, na Macu uh, hrají přes Steam 4% všech uživatelů z Steamu, což je rozjímavé číslo. A těch lidí, kteří používají VR na Macu, jsou jako desítky, jo? nebo, nebo hmm. stovky. Jsou to protože proto, ono to dlouho nebylo podporované ze strany těch výrobců těch headsetů přes a když tak. ta podpora konečně za začala trochu přicházet, tak pořád narážíš na to, že drtivá většina no, Maců není vybavená hardwareově, prostě obstojně na to, protože to prostě nejsou primárně počítače určený na hry a ty, který by to měli zvládnout, jako jsou samozřejmě Macy Pro, jsou zase zařízení, který si hráč nekupuje, protože jsou určené no, určený více. pro něco jiný a jsou extrémně drahý. Tak, takže ta oficiální podpora skončí, ale zajímavý je, že na Linuxu zůstává. Asi mají Linux lidi ve Valve rádi. Ano, potom vidí prostě větší potenciál. Možná, úcna, možná, možná, kdo ví, každopádně, pokud máte Mac, tak s už bohužel ne. Minulý týden jsme vám tady tlumočili příběh o tom, jak nenadálý vydání hry Indivisible překvapilo i její samotný autory. Ono se totiž nejednalo o tu původní hru, ale o port pro Switch, který z ničeho nic vyšel a vývojáři toho originálu se do to o tom dověděli jednoduše tak, že jim fanoušci začali psát na Twitteru a blahopřát jim a super, vy jste vydali digitální verzi, to jsme ani netušili a vývojáři odpovídali, no... To jsme ani taky netušili, že jsme ji vydali, protože za tím portem stálo jiný video. Tenhle ten příběh tlumočil uh, šéf. Studio. Jiný studio zatím stálo. A já jsem řekl, video. Tohle video, Jsme na <laughs> konci. Přesně, video. Co pak někdo dělá něco jiného než video? Ano. <laughs> Tenhle ten příběh tu močil šéf studia Lab Zero Games, Mike Zajmont na Twitteru a my jsme se dověděli i nějaké další podrobnosti. Ne, že ten příběh se už úplně uzavřel, ale minimálně máme odpovědi na některé otázky, které jsme si předtím kladli. Jenom připomenu, že ten port pro Switch momentálně neobsahuje třeba režim New Game Plus nebo mhm. kooperaci, což jsou věci, které přibyly do té hry časem, nebyly součástí na začátku ani toho originálu. Mike Zajmon konkrétně pochválil ten port za technický provedení, ale řekl, že bohužel vychází ze starého buildu. No a nakonec se to teda začalo řešit i na oficiálním webu téhle hmm. hry, kdy se k tomu začali vyjadřovat vydavatele, to je teda společnost 505 Games, kterou jsme tady zmiňovali, a znovu vývojáři ze studia Lab Zero Games. Zajímavý na tom je, že jak už ty dvě strany vstoupily do nějaký komunikace, tak najednou některé ty prohlášení, jak jsou takový jako diplomatičtější a zmírněný, tak trochu jako odporujou takovému tomu prvotnímu rozčarování, který komunikoval Mike Zajmon na tom svým soukromém Twitteru, kdy třeba říkal, tohle to absolutně jako neodpovídá našim kvalitativním standardům. Na tom oficiálním webu už byste žádný takovýhle výroky nenašli. Tam už je to všechno mnohem takový jako účesanější a jak jsem říkal, diplomatičtější. Ale třeba nás vývojáři společně s vydavatelem nechali nahlédnout do té skutečnosti, jak k tomu vydání vlastně vyšlo no. a řekli, že ta hra měla původně skutečně vít, nevyšla jen tak z ničeho nic, ale měla vít až začátkem května, změnila se datum vydání a někdo hmm. jednoduše na tu změnu zapomněl a prostě ta hra vyšla, ičkoliv něco takového by se nemělo stávat. Vydavatel to, to nazval jako šťastnou náhodou pro hráče, i když samozřejmě to vydání bylo jako poznamenané touhletou nejasností. Potom, až se uklidní aktuální situace ve světě, by se mělo kromě té digitální verze dostat i na tu fyzickou, hmm. ale už máme odpověď na to, co jsme ještě předtím nevěděli a na co se právě hráči Majka Zajmonta ptali. A sice, co bude s podporovateli, kteří tenhle ten projekt zabekovali na Indiegogo a měli nárok na fyzickou fyzickou verzi na Switchi, ty by se měly dočkat té svý jako krabicové verze dřív, než vyjde ta jako velkonákladová, protože v nějakým malým nákladu budou teda uspokojeni podporovatele, ale i v jejich případě to může trvat, než se ty hry dočkají přibližně měsíc až dva. Jinak vydavatel ujistil, ale že i ta vydaná verze není žádným jako nedodělkem, že prošla jako testováním, byla schválená, je to ta verze, která měla být, není to nějaká jako alternativní nedokončená verze, jenom se původně mělo čekat na to, až bude začátkem na dispozici i ten Day One Page a ten zohledňuje řadu vraci. těch oprav, ale Myslím. nepřidává některý Aha, ten obsah, na který je si takhle. stěžoval Zajmon, respektive na který Zajmon upozorňoval, že v té hře chybí. Ten přesto bude do té switchové verze přidán, ale ne formou toho Day One patche. Je to trošku takový zvláštní, Dobře. je to zamotaný. Dobře. Chápu, že v mém podání na konci novinkového souboru to může působit poněkud unaveně, ale pokud náhodou byste se chtěli ponořit do těch detailů, tak je samozřejmě najdete u nás na webu, kde jsme se to pokusili rozklíčovat tak, aby to byl celý ten příběh, co možná nejsrozumitelnější. Tak já jenom doufám, že se vám tohle studio líbilo a taky tohle video, že se vám líbilo. Uvidíme se zase u novinkového souhrnu ve středu. Nicméně mezi tím proběhnou nějaké recenze, nějaké streamy taky, tak snad vás to bude bavit. Jdeme pracovat dál. Je a jak se říká u nás na Vodnerxu, brzo naviděnou u nějakého dalšího studia. Přesně, mějte se. Hezky. Ahoj. Ahoj.